Ahoj. Nazdar přátelé, já vás zdravím z Kaštanu. Dneska tady hraje Vodě se Špuntkvaně a rozhodl se s kapelou, že výtěžek z dnešního koncertu bude na moji sbírku pro Ukrajinu. Tak z toho mám velkou radost. My taky. A teď už vás na ten koncert nepozvu, protože to zveřejním tak za 14 dní, ale kdo jste tu nebyl, máte velkou smůlu. Dobře vám tak. A doufám, že se uvidíme aspoň 9. dubna v Malostranský besedě na dalším koncertu pro Ukrajinu, s kterým mi taky Vodě pomáhá, protože v Malostranský besedě dělá produkci. Juhu. Tak se mějte, čau. Čau. My kids get all the suckers saying what it all in the yard. Even the land when I brought it, add it up, nigga, we got a problem. Get out the way if you ain't trying to solve it. Stand it up. We in the love. We in the love. Nazdar kamarádi, ahoj, já bych chtěl tady poděkovat Vojovi a klukům, že se rozhodli darovat výtěžek tady z té veřejné zkoušky Špuntkvaně na moji sbírku pro lidi v rozbombardovaných městech na Ukrajině. V té sbírce je teďkonc asi 94 tisíc korun, s dneškem tam bude o pár tisíc víc, takže už jsme na nějaký hranici 100 tisíc korun a z té sbírky to už je třetí sbírka, kterou pořádám a z téhle sbírky se budou pořizovat sety pro rodiny a seniory, kteří zůstali v těch nejzničenějších městech na východě Ukrajiny, aby si mohli uvařit, aby měli tablety na čištění pitné vody, které používá třeba česká armáda, aby měli nádobí, aby měli plynové teplomety, aby měli plynové vařiče, aby měli základní věci na hygienu, na praní a aby mohli nějak jednoduše, ale aby prostě mohli fungovat i v těch stížených podmínkách. Tak vám děkuju, že jste na to přispěli a kdybyste chtěli přispět víc, tak každý v kapse máte tady tu pidi vstupenku, kterou jsem vytisk, a tam je QR kód, takže kdybyste chtěli přispět trochu víc, než jenom tím vstupným, tak stačí naskenovat ten QR kód a dostanete se rovnou na tu sbírku, tam se můžete podívat, co přesně všechno z toho budu pořizovat a co jsem pořídil z těch minulých sbírek a můžete přispět a já vám za to děkuju a ještě jednou děkuju Vojovi. Koncert v Kaštanu, kde hráli Špuntkvaně, dopad výborně, dokonce se podařilo vydělat i pár korun do té mojí sbírky pro Ukrajinu. No a od toho koncertu uběhly 3-4 týdny a zítra, dneska je sobota a zítra v neděli 9. dubna je v Malostranském besedě koncert pro Ukrajinu, který jsem uspořádal. Tady mám lístky, obrovský pak lístků, je jich tady 279. Kdyby přišlo 279 lidí, tak je to úplně super. Já budu rád, když jich přijde 50, protože jsou Velikonoce a mám fakt strach, aby lidi byli v Praze. Udělal jsem, co jsem mohl, aby lidi přišli. Furt jsem seděl na Facebooku a dělal nějakou propagaci. Tak doufám, že to dopadne dobře. Já vám ukážu, jenom já jsem dneska
tady nakoupil pití pro muzikanty, protože oni hrajou zadarmo, tak je mi blbý aspoň nějak nepohostit, takže tam pro ně bude nějaký občerstvení. A nevím, jestli jsem to tady trošku nepřehnal, ale tady je takhle bedna nebo hromada beden s pitím pro ně. Je, tu jsou to nějaký birely, kola, Red Bully, víno, pivo, vody. Chtěli hodně vody, tak budou mít hodně vody. No tak doufám, že jim to bude stačit. Ještě tam beseda mi připraví nějaký obložený místo nebo něco, tak to snad bude dobrý, že se na mě muzikanti nebudou zlobit, že bych se o ně nepostaral. No ale potřebuji, aby přišlo aspoň 50 lidí, aby se zaplatili náklady, protože už teď jsem v tom asi za 11 litrů, protože musím zaplatit samozřejmě zvukaře, něco besedě, byť neplatím pro nájem, to bych se nedoplatil a neplatím kapely, tak doufám, že přijde aspoň 100-150 lidí, to by bylo fajn, ale jsou Velikonoce, tak nevím. No ale abyste věděli, co jako z ty dva týdny dělám, jo, nebo tři, nebo jak to je dlouho, tak za prvý dělám druhý kurz pro Care Info, protože jsem se rozhodl, že mám jeden kurz pro laiky, pro pečující, tak jsem si řekl, že udělám kurz pro profesionály, takže ten mám rozdělaný. A vtipný je, že mi s tím docela dost pomohla umělá inteligence, protože já mám nějaký texty z toho prvního kurzu, ale potřebuje samozřejmě přepsat a přeformulovat, aby byly pro profesionály. No a překvapilo mě, jak funguje umělá inteligence, že jsem to zadal do chatu GPT. Řekl jsem mu, že dělám profi kurz a potřebuju to přeformulovat pro profesionály. No a on to fakt dokázal a ušetřilo mi to jako desítky minut práce, takže to je fakt jako neuvěřitelné, co ta technologie umí. No a potom se mi stalo, že jsem někdy před týdnem viděl nějaký video, kde člověk mluvil o dropshippingu, což je vlastně nějaký přeprodávání zboží z velkých portálů, jako je Alibaba, AliExpress a podobný, Amazon. No a ono mě to hrozně nadchlo, protože já jsem furt přemýšlím, jak vydělat nějaký prachy a zároveň mě baví furt vybírat nějakou techniku na natáčení videí, byť teda moc nenatáčím teď, protože na to nemám čas. A tak jsem začal budovat online shop. Dá to teda obrovský množství práce. Já jsem zjistil, že to dělám tak, že vždycky 30 hodin nespím a odpracuju vlastně 3 dny v kuse a pak 12 hodin spím v kuse a je to teda vyčerpávající, ale mě to hrozně baví. Tak přátelé, tak my už jsme tady v besedě, muzikanti už se scházejí, ještě přijdou rapeři za chvilku s DJem a Jirka Charvát, ale jinak jsou tu všichni a už se zvučí. Tak se podívat, jak zvučí kitchen, jo? Minimálně 45,5 člověka, aby se to zaplatilo a ideálně tak 150 lidí, aby to něco vydělalo. No tak za chvilku vám ukážu, jak ten večer probíhá. Je fajn, že přijdete a přispějete. Myslím, že to je pořád strašně moc důležitý. Tak bude fajn a děkujem moc. A já děkuju Mirkovi Kemlovi, že přišel a že s kapelou zahrajou. A děkuju všem kapelám, který dneska zahrajou. A uvidíte tady v tom videu. No, já bych chtěl moc poděkovat všem, kteří přišli dneska a zároveň lidem, kteří nějakým způsobem přispěli na Ukrajinu a tadyhle na tu akci, protože obecně po té obrovské vlně solidarity, která se na začátku toho válečného konfliktu objevila, tak to pochopitelně tak jako postupně odpadá a opadává ta vlna a myslím, že je důležitý, že se pořád ty lidi potkávají a hledají nějaký společný
věci a společné zážitky, které je můžou ubezpečit v tom, že nejsou sami a že stojí za to věřit, že to dobře dopadne a snažit se v mezích našich sil a talentů to dobré dopadnutí celý akce nějakým způsobem popostrčit. Tak děkuju moc krát, že nám pomáháte. A já chci touhle cestou poděkovat Kubovi Koenigovi alias Kitchenovi, že tady na té akci vystoupí, respektive vystoupil, protože vy to vidíte až potom, co tahle akce proběhla. A chtěl bych mu moc poděkovat, protože pro mě je důležitá každá podpora a tím spíš od takového slavného muzikanta, jako je Kuba nebo Mirek Kemmel. Se všeho dobrýho, tohle natáčím po třetí, protože se furt vybijí baterky v té kameře, to je neuvěřitelný, jak málo to vydrží, byť je to super kamera. Ale chci vám říct, jak dopadla ta akce v té malostranské besedě. Minulý týden, už to je skoro týden, že teď je pátek a ta akce byla v neděli, ta benefice pro Ukrajinu. Tak evidentně Ukrajina nikoho moc nezajímá, protože tam přišlo asi 15 lidí. Byl to dost velký průser. Bylo mi to líto kvůli muzikantům, no ale koncerty byly hezký, já jsem si to rozhodně užil, no ale nevydělalo to lautr nic, no. Ale já vám teď někoho ukážu, koho mám tady na návštěvě a teď se mnou bude pár dní doma a mám z něj radost. Koukejte, tady fešák, to je Dexík a já ho teď ruším při spaní chudáka, tak já mu zasnu, tak může spinkat, Dexíku. Tak a tady vidíte moji předsíň, tady jsou moje obrazy, hele, to jsou moje obrazy, tady jsou taky moje obrazy. No, tak to je moje předsíň, mojí kuchyň už jste viděli,
a teď jsme u mě v kuchyni. No a já vám ukážu teďkonc, myslím, že jsem to ukazoval už v předchozím videu, ale já jsem tím teď pohlcený, protože jsem si řekl, že si udělám dropshippingový online shop a že bude pro lidi, kteří točí videa, to znamená, že tam budou kamery, mikrofony, světla, drony, cage na foťáky a na telefony a spousta dalších věcí a ten shop bude vypadat nějak takhle. No a já v podstatě teďkonc jich změňám nic jiného, než že jdu spát, vstanu, pracuju na tom, najím se, jdu spát a zase na tom pracuju. No a zároveň teda dělám na tom kurzu, protože to dělám, vyrábím druhý kurz a tentokrát pro profesionály v pečujících organizacích, pomáhajících organizacích, které pečujou. A ten kurz chci mít tak do měsíce hotovej a zveřejněnej. No a teď chodím po bankách, abych získal nějakou půjčku, abych obě tyhle věci mohl rozjet, protože potřebuji peníze na propagaci, protože sice obě ty věci budu mít hotový, budou funkční, no ale když nebudu mít peníze na reklamu, tak se o těch věcech nikdo nedozví. A jako kdyby nebyly, no. Takže jsem zdravý, jestli seženu někdy nějaký peníze v bance, protože banky samozřejmě nechtějí dávat peníze někomu, kdo má hlavou prdel. Takže uvidíme, jak to dopadne, no. Tak já myslím, že tohle video brzo zveřejním. No a jestli budu točit nějaký další vlog, tak to teď nevím, protože furt jenom sedím u počítače a něco dělám a to není zrovna vizuálně zajímavý, protože nemám v plánu žádný vejlety, nic. Teď chci hlavně pracovat, abych ty věci měl hotový, aby fungovaly a aby začaly generovat nějaký peníze a aby byly funkční. No. Tak doufám, že se mi to brzo povede. No. Takže mě sledujte a brzo vám dám vědět, až budou obě ty věci hotové, abyste si mohli nakoupit v mém online shopu, protože tam budu mít super věci, jak značkové věci od všemožných světových výrobců, tak tam budu mít i levnější varianty některých věcí z Číny, teda ono to je všechno z Číny, to je i foťáky, Sony se vyrábí v Číně, na který to točím teď, ale že tam budu mít i neznačkové věci, které jsou ale kvalitní a máme třeba vyzkoušené třeba jako tady to světlo, na který točím a já vám ho ukážu, já jsem si udělal radost, to mám radost, vám to ukážu, takovýhle krásný světlo, má to i display, takhle krásně svítí. A je to kopie značky Ulanzi, což já mám spoustu věcí od Ulanzi, ale ty věci, jak jsou značkový, tak jsou docela drahý. Takže já třeba tohle světlo budu mít na svém shopu, ale to budu mít to značkový, to Ulanzi, ale za takovou cenu, aby to člověka, který začíná natáčet, nezrujnovalo. Ale nechal jsem si poslat tady to, protože to je ze stejné fabriky, jako se dělá to u Lanzi, akorát na tom není ta značka, ale jinak to je ono. Ale jen stačí, aby na tom nebyla ta značka, už to je o 300-400 levnější. Ale mám z toho radost, protože to moc dobrý světlo. No a stejně tak budu v shopu prodávat mikrofony, třeba ten, na který to teď točím, což je takovýhle mikrofon Rode. Každý, kdo točí, ho zná, je to úplně jeden z těch nejzákladnějších mikrofonů, co můžete mít. Ale já mám sice Sony mikrofony na takovýhle natáčení, ale chci je prodat. Kdybyste je někdo chtěl, tak za 5500 vám prodám bezdrátový mikrofony Sony, protože já jsem se nějak neoblíbil. Jako používám je občas, ale nějak nemám je úplně rád. Protože těch mikrofonů mám spoustu a zrovna tyhle mě k srdci nepřirostly. No nic, tak se mějte hezky, já jdu se psem na procházku za chvilku a pak budu celou noc pracovat. Tak mějte se pěkně, ať vám jde práce taky od ruky a v dalším vlogu ahoj, čau. Hey,